Ahoj, lidé dobří. Tak si budeme zase číst. Posledně jsme si přečetli David a Goliáš. Budeme pokračovat. Saul žárlí na Davida. Po vítězství nad Goliášem povýšil Saul Davida nad všechny bojovníky. David se stal jejich velitelem. Vedl svá vojska do mnohých bojů a ze všech se vracel v jejich čele jako vítěz. Lid jeho vojska nadšeně vítal a opěvoval ho jako svého hrdinu. Saul a jeho dvořané si také Davida oblíbili. Jednou, když se vraceli z vítězného tažení proti Pelištejcům, běžely jim naproti rozjařené ženy, které tancem, zpěvem a hrou na bubínky oslavovali vítězství a volali: Saul pobil své tisíce, ale David své desetitisíce. Tehdy začal Saul na Davida žárlit. Říkal si: David je oblíbenější než já. Nakonec by se mohl stát i králem. Od toho dne začal všemi prostředky usilovat o to, aby se Davidovi stalo něco zlého. Posílal ho do nejnebezpečnějších bojů a přitom si říkal: ať to není moje ruka, která ho zasáhne, ale ruka Pelištejců. Avšak David všechno, čím ho Saul pověřil, úspěšně splnil a celý Izrael ho miloval, protože vedl národ do boje a v jeho čele se vracel jako vítěz. Saul poznal, že Bůh požehnává všechny Davidovy činy a kroky, ale od něho se odvrátil. Za mnohá vítězství slíbil Davidovi svou nejstarší dceru za manželku, ale když přišel čas svatby, provdal ji za jiného muže. I když byl David chudý a neměl na věno, zamiloval se do Saulovy mladší dcery Mikal, která ho také obdivovala a opětovala jeho city. Když to oznámila svému otci, Saul se svatbou souhlasil a vzkázal Davidovi: teď budeš mým zetěm. Místo věna musíš jako pomstru izraelského krále pobít 100 Pelištejců a přinést o tom důkaz. Tajně doufal, že David v boji s tolika protivníky podlehne. Ještě neuplynula doba, kterou mu král dal, a David už přinášel důkaz, že pobil tolik Pelištejců. Tak musel Saul splnit své slovo a Mikal se stala jeho ženou. Saul se však nepřestával Davida bát. I kvůli své chorobě pokládal Davida za svého věčného nepřítele. Pelištejská knížata se ještě několikrát odvážila zaútočit na Izrael, ale Davidova vojska vždy vítězně zakončila každý boj. David se tak stal ještě slavnějším. Na Saulově dvoře si David získal nejen uznání služebnictva, ale i lásku a přátelství Saulova syna Jonatana. Jonatan si Davida velmi oblíbil a daroval mu svůj drahocenný plášť a královskou výzbroj. To byla pro Davida velká čest. Saul však byl přímo posedlý touhou Davida usmrtit.
byl zaslepený nenávistí. Jakoby zapomněl na všechno, co pro něho i jeho národ David udělal. Jednou se radil se svými služebníky, jak by se Davida zbavil navždy. Zaslechl to Jonatán a nemohl se smířit s myšlenkou, že otec chce připravit Davida o život. Proto šel svého přítele varovat. Můj otec Saul tě chce zabít. Proto se schovej a zůstaň v úkrytu. Zítra o tobě se svým otcem promluvím a potom ti přijdu říct, co dál. Následující den se Jonatan setkal se svým otcem a domlouval mu. Přesvědčoval otce, že se David nikdy proti svému králi neprohřešil a všechny jeho činy byly národu prospěšné. Když prolije nevinnou Davidovu krev, dopustí se velikého hříchu. Saul naslouchal Jonatanovu hlasu a potom přísahal, jakože živ je Hospodin, nebude usmrcen. Jonatan to druhý den pověděl Davidovi a přivedl ho zpět do služby u královského dvora. Tak, to je pro dnešek. A příště budeme pokračovat. Jonatan zachraňuje Davidovvi život. Ahoj!